Takže zdraví, Davívka, vítaj späť pri... Polde, 5! Vítaj späť pri... Polde, 5! No, poďme radšej hrať. Skončili sme vo vesmírnej lodi, si to pamätám, veľmi dobre si to pamätám. A kde máme zohnať tomuto typkovi niečo, čo neví, čo chce, ale keď to dostane, tak mi dá nejaké veci pre toho robota, pamätám si to. Ináč minulý pár ani 500 lajkov, ja som len takto som plakal, takto, že štvrtok nebude asi pár spodl, lebo že skoro tam nelajkuje, že to je úplne zle, tak som smutný. Ani som to nechcel natočiť. Ale písala mi jedna divačka na Snapchate, že ako moc sa teší na pódu. A ja som si uvedomil, že vlastne ja sa tiež teším. A aj keď tam nesú lajky, čo ma to zmrzí, tak aj tak dneska bude part. Lebo ja proste, proste pohodáš štvrtok, proste musí byť. Kde je operátorka? Nebyla s ní žádná řeč, ale měl jsem se na co dívat. Fakt, ty veťáre. Kam mi zdaví, dáš to, čo je? Můžu... Počkaj, mě má teraz kom pre seba. Když si představím, že na ní seděla pěkná ženská prdelka. Pankracov! Prostě to by nebyl Pankracov toto. A jsi nesadněš. Jsou věci, od kterých se radši budu držet dál. Tohle je jedna z nich. Máš tam super tajné informace, ty jdeš preč, co tu ještě máme jinak? Musíme využít, že je preč teraz. Co tu zobereme? Tu něco musíme zobrať, alebo tak? Někdo na něm pěkně řádil. Kdo ví, jestli vůbec funguje. Ale funguje určitě Pankrácové, takže tu nič. Toto je nepotřebná prázdná místnost, dobré. Tak pojďme teda za tímto. Můžu se jistě. No, technik. Že čo chce, chcem zjistit, co chce ten trotlík. Poslyš, ptal jsem se toho technika na čip, ale něco za něj chce. To není nic nového. Myslíte, že mu dokážete něco sehnat? Něco. No jo, to je těžký, když nevím co. Nebudu za ním chodit s každou cetkou. Máte pravdu. Počkejte, přemýšlím. Napadá mě jen, možná to nic neznamená, ale dnešní noc neměl partnerku. Myslím, živou. Opravím robota. A co já s tím? Já živou chci. Nečekáš, že se mu nabídnu? Ne? Aha, tak nic. Zapomeňte na to. To si vážně myslel. No proto. Seženu mu něco jiného, když má tak choulostivý problémy. Jak to nazvali v komentároch? Aka, vibrátor, to čo mám tutok. No tak pome... Ne, ne. Peč, toto, nechce... Zakrývam vám oči, toto, na to sa nepozeraj teraz chvíľku, hej. Co byste řekl na tohle? Ne. Ne, tohle si používejte sám. A proč to nechcete? Taková pěkná věcička to je. K čemu by mi to asi bylo? K jeho využití nejsem vybaven. Jakže? Jak si od přírody, že? Toho jste si asi nevšiml. Ale všiml, samozřejmě. Ale vůbec by to nemuselo vadit. Jako dárek je to přímo ideální, nemyslíte? Snad nechcete trávit zbytek života v náručí uklízecího robota. To máte pravdu. Tak víte co? Já to beru. Pankrát je obchodník. Výborně. Já věděl, že se domluvím. Paradička. Ukažte mi, jak to funguje a plác. Ne, to. Maličko, starý je knoflík, který se ne. Máčkne a... A? Omlouvám se. Myslím, že ta dračice u teleportu vybila baterie, ale to snad nevadí, ne? Vy už si nějaký seženete. To jste na omyl. Já věděl, že to řeknete. Tak já zkusím nějaký najít. Já jsem věděl, že to nebude taky easy, ale to... Dobré, nevyjadruje se k tomu. A pojďme nás nějaké baterky. Nemáš náhodou baterky? Může... Nemáš baterky, tak co? Nějaké baterie. Nepořádek to, čo jako? Pěkný binec. Kolik toho kafe vypili? A kolko si jim spravil, Pankrácov? Kolko si jim spravil? Nemáš baterku náhodou? Na řeči bude dost času později. No a ty nemáš baterku tuto, tak tuto nějakou... Někde musí nějaký... Tak zobereme z jiného. Pořád... Z jiného zobrám baterku. Mám smůlu, nevidím žádný baterie. A? Hele, a? Tahle věcička žádné baterie nepotřebuje. Nějaký sběratel, Nech se páči. Tu má to, co mi páči vácej. Něco vám nesu. Sehnal jste ty baterie. Ještě lepší. Zapomeňte na baterie, tohle je mnohem lepší. Přesně takto. My víme. Hehehe.
Už dobrá hněď. A k čemu to jako slouží? No jdeš, Pankrác. Vy nevíte? Aha, tak to je nám... Jednoduše, když jako chlap jaksi nemůžete, jo? Tak do něj vložíte svý nářadí, tady napumpujete, no, ono se vám to, zvedne to, jo, a je to, chápete? Tak nářadí, myslíte to, co myslím já? Šrobovák myslím, ty vole. Nevím, co myslíte vy, že myslím já, ale já si myslím, že už si s tím nějak poradíte. Ukažte mi, jak to funguje a plácneme. Pěkný, ne. Cože? Jak jako ukázat? Normálně. Chci to vidět. Neberu nic, co nefunguje. Nejsem blbej. No, na předváděčku zapomeňte. Zapomeňte i na to, že se vám snažím sehnat něco zajímavého. Klidně si zůstaňte u té svý uklízečky. Však ono, mám to jistě, bude stačit po zbytek života, že jo? Dobrá. Počkejte chvíli. To byl samozřejmě jenom žert. Já to tedy beru. Tady máte čip a jsme si kvit. No, myslím, že to je doznačný part. Ale ne. Dobře, máme čip. Toto, a teraz ale děkuji. Rozmýšlám. Načo ještě využijem tuto sraničku? Uvidíme. No, tu máš čip teda, bylo to velmi easy. Konečně jsem zpátky. Tady máte ten čip. Nech sa lúbi. No. Fantastické, agente Pankráci, jak jste to dokázal? Vrač sa nepýtaj. To nestojí za Máte pravdu, nestojí to ani za zlámanou Grešli. Koho? Jo. Cože? Agente, nechal jste se napálit, ale u lidí s nižším IQ je tato vada víc než běžná. Co se děje? Ten čip je prázdný, pokud jste to nevěděl. Vezměte si ho zpátky. On mi chce povedat, že mám nějaké menší IQ, či čo? Či, a jako, čo teraz? To vůbec nechápu. Nechápem ani já. Omlouvám se, já půjdu si to s někým vyřídit. Tak zatím, naschle. Čo? A jak se nám přiznat, že ten čip, ty vole, je prázdný, mi asi povedz. Tak jdeme za ním, že ty čo si jak? No, čo jsme, kde jsme? Zdravím. Čo? Čo? A čo mám teraz? Nechápem, ja som úplne mimo. Tak dámo sa do počítača teda. Tak sa na to podíváme. No, však ja vím ako. No, PC Masta. IT Masta. To je divný. Disk není přístupnej. Ztráta dat. Co mi to ten zmetek dal? Čo je záhada? Ja mu vymením tú onú vakovú pumpu. A on... No to nemyslíš vážne, chlapče. A ešte ani... Tu máš? Aha. Člověče, potrskaj do hlavu. Co jste mi to dal za šmejt? Nechápu. Co se děje? Nedělejte ze mě blázna. Čip je úplně na něj. Na. Běžte někam a dejte mi pokoj. Na reklamace já kašlu. Nejsem podělaný hypermarket. Taky drzí. Takže s tím neuděláte nic? Ne. Vaše chyba. Myslel jsem to s váma upřímně. To jste myslel špatně. Ty, čemu vedem? Já mu tu něco musím, to tomu narvem někam. Tak nič. Vypadá, že nefunguje. Na Poldovo se tady bude ještě dlouho vzpomínat. No a čo, my musíme to jak pokazit, alebo tak, že budeme vydírat. Tak zkusíme jít sem. Tu jsme ještě nebudou, a ty čo mám odznak? Pust mě dál, vojáku. Nemám čas se s tebou zase vybavovat. Nejdřív chci vidět legitimaci. Mám hvězdičku. Už zase? To je k smíchu. Hey. Je zelená gumo. Si to zežeraj. Je mi líto. Byl vyhlášen výjimečný stav. Nikdo s nižší hodností nesmí projít. To až teraz hovoríš. To si děláte prču, vojáku, ne? Ne. Jděte někam s vyšší hodností. Musím za velitelem. Právě jsem se vrátil z mise. To mě nezajímá. Rozkaz vydal sám velitel. Dál nemůžete. To se mi snad zdá. Kde mám teď sehnat legitimaci z vyšší hodností? Já mám dost. Zase se zdržva s tímto trotlom zeleným sprostým. Mě je zle normálně. Ty nemáš náhodou? Naři...
Jakže bude? A co chceš robiť, Pankrát? Co chceš robiť? Ježiši. Je tu spousta užitečných věcí, ale všechny sebou táhat nebudu. Já vím, ty bys naravče zobral všetky, Pankrátcovi, ale čo mám teraz, keď s touto sa vykecávať nemôžem, lebo Pankrátcov si povedal, že nechcem sa s ňou vykecávať, táto tu priestu tu aj není, takže mám tu tohto typka a toho nepríjemného. No super. Nevíš náhodou, jestli budu povýšen? Aha, myslíte, za tu první úspěšnou misi? A proč ne, vedl jsem si skvěle. To ano. O těchto věcech rozhodují jiní, zkuste to jinde. Jediný, s kým si můžem pokecat, je ten typek, čo čítá furt noviny. Tak s kým jiným, bože, s kým jiným si já... No dobré, dobré, pokecáme si s někým jiným, to je tento. Posledná možnost, hej? Posledná. Chtěl bych si podat žádost o povýšení. Nevíte, jak se to tady dělá? Povýšení? Člověče, brzděte! Nemůžete být povýšen po první úspěšné akci. To by se klidně mohlo stát, že z vás bude do konce týdne generál. Jestli mi to pomůže vyřešit problémy s natvrdlým vojákem u velitele, tak to beru. Jo, ten, když je ve službě, nezná bratra. Na to povýšení si budete muset počkat. Tak čakáme, no, čakáme. Dám si teda čajík. Dneska tu mám Lord Nelson z Lidla Caramel. Ach, bože môj. Už som povýšený? Či ako? Radši by ho nakon... A ja by som, však tu nemám nikoho. Všetky tri osoby, ktoré... Aha, počkaj, to nemôžem? Stále nemôžem. Tak čo tu môžeme... No, toto aj... Ešte, že to nejde. Kniha nevím, čo s ňou. A mám tu ty vole nož. A hviezdu, čo mám? Tu nemôžem nič, ja už... Ja som skončil. Aha, čo som našol? Není největší, ale stejně lituju, že jsem nebyl u toho, když padala na podlahu. Bude, to vám moc neposune, pan Krácové, to vám moc neposune takéto reči. Oni furt neopraví ty cedule, to nemyslíš mě... vážně. A já fakt netuším, čo mám robiť, ale keď tu behám s týmto po obrazovke, tak normálně mám až strach. Však to nemůže být také ťažké, mám tu asi 3 miesta. A 4 věci v ovačku. Čo? Však počkej ty, zmetku. Však já na tebe něco najdu. Vemu si kartu a podívám se, co si tu vyváže. To mi na čo dobré. No zober si kluď, to skáda si mi vyťahel. Dobre, máme kartu. Konečně jsme něco našli, jako výborně. Pojď. Tak co pak na ní najdu? Nerob to. fakt to nerob. No to snad ne. Ve službě jsem zažil už ledacos, ale takový prasárny. Co to vyváděl s tím robotem? Asi se mu nebude líbit, když to šoupnu na sítě. Co si? A máš, co A máš to na Facebooku, chlapče. Tu má... Enter a jdeš. A teraz mu to poviem povedať. No, už nebudeš taky nepříjemný, čo? Zdravím. Čo, to všetko? To je celé? Ja, že sa budeme vysmiať za to, alebo čo? Na... Tak, čo? Tak ukážem mu tu kartu, alebo čo s ňou? Aha! Přišel jsem se zeptat, jestli jste nezměnil názor na ten čip. Ne? Zbytečně ztrácíte čas. Já myslím, že ne. Vyčmuchal jsem, co jste vyváděl s uklízečkou. Určitě to bude všechny na základně zajímat. Blafujete. To poznám na první pohled. Ty bys nemohl hrát poker. Myslíte? A co řeknete na tohle? Vytáhl jsem z uklízecího robota paměťovou kartu. Je na ní všechno. Do posledního chlupu. Do konce. To snad ne. Dejte to sem. Začip, chlapci, začip. Ani náhodou. Mám v úmyslu to rozeslat po síti. To neuděláte. Nemůžete. Hleďte, domluvíme se. Tady máte ten čip. Ručím za něj. Ne, jak je to zas lahké, čo? Chlapče, jak je to zas lahké? To jsem měl hned taky, to ty had hnusný. Bože můj, hnusák to je toto. Díky. Já věděl, že se domluvíme. Toto je strašný hnusák, mě zle z něho. Počkejte, co ta paměťová karta? U mě bude v bezpečí. Jaký had, pozdě had jak on. No dobré, máme čip, konečně. Tu má čip číslo 2. Radši bych se měl podívat, co tam je, abych si zase neuřízl ostudu. A to je pohodě, no radši se pozdě teda. Jsem zvědavý, jestli ten zmetek... Už nemohl, já proto si nechal. Prejisto, tomu neverí už tomu hadovi. No. Spousty dat, většinou filmy o likvidaci starého železa. Pro Androida to musí být děsnej horor. Tak jo,
Hlavně, že je všechno v pořádku. Dobre, máme čip. Koneč. Pol partu zabijem na čipe s prostom. Ďakujem, výborne. A možno sa aj povyšia za to, ja nevím. No, tu máš čip. Nech sa páči, ověřený čip. Ahoj, androide. Něco pro tebe mám. Jako pozdravil. Upřímně řečeno, nesnáším, když mi někdo předhazuje, že jsem jenom umělý organismus. Tak promiň, replikant. Hey. Nesu ti ten čip. No dávaj. Ach, můj čípek, můj miláček. Děkuji, agente Pankráci. Můj čípek. Velmi jste mne potěšil. Kdybyste někdy něco, někde, víte co, stavte se, jsem vaším dlužníkem. Jsem hodnost, prosím. Určitě se ozvu. Replikante, replikante, hodnost by som potreboval. Nedáš mi ho a teraz, tak super. Ako výborné, máme, daj si větší Androidovi, či replikantovi. Super, hotovo. No a čo teraz? No, čo, nevím. Tu se nic nezmenilo. Můžeme mu dát akorát tu kartu, a keď nevím. Necháš si u sebe, dobré, ale... Čo sme si pomohli, že sme Androidovi dali, či replikantovi dali tú kartu? Čo mi to... Ako ma to zase posunulo v hre? Ako ma to... Nijako ma to neposunulo. Však ja teraz nemám čo robiť vôbec, však ja som splnil úlohu. Ja teraz nemám vlastne žiadnu úlohu zadanú. Ja neviem, čo teraz mám, o čo sa mám snažiť vôbec. Ono by to chcel nejak hacknúť celý tento systém, aby ma povýšili, aby som tam mohol ísť, ale... S tým mi tento nepomôže, lebo jemu to nemôžem povedať. Tu nemôžem vôbec nič, tu v tejto druhej izbe tiež mi nejde, ani prejsť za to, nič, proste vôbec nič. A u tohto typka asi ťažko niečo mu dám, keď on tu stojí jak trollko úplný, pozerá sa na tie oči. Ľudia, je mi teplo, ja si radšej idem pozrieť, čo mám robiť, lebo ja to nesvládam toto. No aj tento podápe je strašný, ja vôbec není čo v ňom, vôbec, nedopína mi poda 1 až 3 celkom pohodia, ale poda 5. To má rekordy v počte pozretí do návodu a to je tu len koľkatý 6. part. Pak ho předá Androidovi a môže ho požádať o pomoc hodnosti. To som presne chcel spraviť. Tak prečo mne to nejde? Ja presne viem, čo robiť. Len toto nejde proste. Vidíš? Čo tu píšu? Android mu zapúči odznak. Čo mám na ten môj odznak alebo čo? Konec počka, to takto musím spraviť? Ježiši, ja presne viem, čo mám robiť, ale to treba nejak inak spraviť. Tak jsem zase zpátky. Už jsem tady zas. Agente Pankráci, co pro vás můžu udělat? Mám takový menší problém, víš? Nemůžu se dostat k velitelovi a potřebuju legitimaci s vyšší hodností. Jenomže já mám jenom tohle. No, je mi to velmi úto určitě. Ukažte. To nebude problém. Čo si? Můžete si půjčit můj... Čo si? Dobrý si. Chlapče, dobrý si. Ďakujem ti veľmi pekne. Paráda, díky. Ja už si myslím, že spolu poplačeme, že nemám na to hodnosť, ale on mi aj vymenil odznak. To nemyslím. Pozeraj sa na to. Chlapče, skončil si. Čo? Čo, pozri sa. Aha. In your face, bam. Pust mě dál, vojáku. No, pozri sa. Tak tomu to... Do čela by som mu to pichel. V pořádku, pane. Můžete jít. No. Vôbec nezistuje nič, není mu to vôbec divné, ale pohodička, môžeme ísť ďalej. No, veliteli? Nemáme klímok, tak čo teraz? Stále nemáme dobrú prdel. Tak čo spravíme teraz akože? Zaklopať by som rád, ale nemôžem. Klímok nemám, takže nemôžem ani počúvať. Aha, zase... Ja som retard. Ja, tam je tá operátorka. Dobrý den, tedy já radši přijdu později. Aha, a teraz čo ako? Dobre, čo mám teraz robiť? Toto im hodím cez dvere? Alebo no aj prísť pozdíš, bam, idem sem, vrátim sa a už sú hotoví, alebo ešte ne? Počkaj. Furt! Tak čo teraz, ježiš, teraz na tomto sa zase zaseknem, to je super totok. Aha, to čo to... Počkej, to je ten... Aha! Chci se podívat na velitelský můstek a myslel jsem, že bys mi se svou zadnicí mohl pomoct. Můj zadek vám bude k ničemu. Nemám oprávnění ke vstupu. No a má ho někdo jiný kromě velitele? Na základně je takový zadek jenom jeden a patří asistence velitele. Má na starost vstupní zařízení do teleportu. Vstupní! Ta dračice...
Nemá náhodou jednání s velitelem místnosti výslechu? Jo, budete muset počkat, ale viděl bych to na hodně dlouho. Jej. Něco mě napadlo. Ty jsi strojník, že jo? Takové je moje zařazení. Kdybych potřeboval udělat dokonalej otisk, co bys mi nabít? Otisk? Počkejte, co třeba tohle? Tato folie je původně vyvinutá za účelem vytvoření přesné kopie tváří známých osobností lidských dějin. Klidně si ji vemte, snad vám pomůže. To nám teda pomůže, máme tam, víš, stoličku. Já přesně pamatám, no dávaj. Ďakujem ti. Přesně totok. Poď se, no, ďakujem, výborně, pojďme preč. A toto přesně, bám folie, easy. Za pokus to stojí. Musí vísť. Bám, dávaj. No, výborně, pán Kračíkovný si. Paráda. To je poprvé, co jsem ulovil hezkou prdelku na obyčejnou fólii. Pankrač, ty si jdeš. Dobre, pojďme tam. Máme parádný otisk zadnice, luxusné. Bám, dávaj sem. Nenápadně. Čo si? I trošku vyrušíme teraz? Či počkaj, ne? Paráda. Rychle. Oni jsou tuto, my jsme tamtok. Na čo tam vlastně jdeme? Ty vole, tuto tiež sa niečo dialo, mám taký pocit. Vsadím se, že patří údržbáři. Šel něco opravit, vypil kafe a dál je to jasné. No. Ale takovej údržbář může mít u sebe spoustu užitečných věcí. Pánkrát se mi to myslí, ber. Já to říkal, plazmová pila. Nefunguje. Antihmotová zabíječka. Zasekla se. Laserovej otvírač konzerv. Zrezavěl. Když nic jinýho, vytáhnu z těch věcí aspoň ty baterie. Pankrát, ty si žiněj, čo zobereš. To mi nebo Pankrátcov. Já se čudím, že si neberete věci pokazané. No, máš? Dobré? Stůl? Tak tady to všechno začalo. Velitel zřejmě svolal schůzy, objednal kafe, a pak se rozpoutali orgie. Ježíši Kriste, no. Kráv je parádný. Papírování nesnáší. Podle mě to už takto hore. Takto hore, potom došlo pán Krácov sem a už to jde dole. No čo to můžeme spravit? Tento mozok čo? Centrální mozek lidstva v lihovém nálevu. Raději to nebudu komentovat. Ani by si k tomu vlastně nemá čo povedat, pán Krácov. No čo tu máme? Potrubí? Jestli to chápu správně, zásobuje CML lihem. CML, Pankrát, si jdeš. Aktivuj hlavní počítač. Hlavní počítač aktivován. Identifikujte se. Pankrátov. Agent Pankrát. Hlásím úspěšné splnění mise. Gratuluji, agente. Prosím, vložte všechny informace o průběhu akce. A to jako? To bylo nějaké rychle, moc nemáš ty informace, pan Krácov asi. Ukládám do paměti analýza nové databáze, srovnání informací, logické vyhodnocení všech dostupných. A teraz má výhodě. Co se děje? Agente Pankráci, z vyhodnocení dostupných informací vyplývá, že jste spolupachatelem všech časových abnormalit. On to dofejl, já jsem to věděl. Z toho důvodu vás zatýkám a upozorňuji, že cokoliv teď řeknete, bude použito proti vám. V této místnosti zůstanete do návratu velitele, který pak za vás převezme odpovědnost a budete eskortován do věznice. What the fuck, počítač ma zatkne. To je pitomost. Já jsem nic neudělal, jsem sice Polda. Naše záznamy se nemýlí, agente. Jste v úzkém spojení s profesorem Santusovem, který svého času pracoval na projektu Stroje času. Z informací, které jste uvedl, je patrné, že kdokoliv stojí za časovými abnormalitami, je člověk, který nemá rád násilí. Chtěl zabránit Řekům v dobytí Troje a prozradil Trojanům les s koněm. Kdo jiný než profesor Santusov měl možnosti a zájem na zastavení krveprolití
A kdo jiný než vy jste jeho spojenec, který infikoval tuto základnu, aby získal všechny potřebné informace? Což ne, vůbec ne. Asi se budu opakovat, ale je to pitomost. Když jsem tak, what the fuck? Se Santusovem jsme kdysi kamarádili, ale neviděl jsem ho už několik let. Vůbec nevím, co se s ním stalo. Je mi líto, ale to není alibi. Budete obviněn ze spiknutí a následně rozebrán na atomy. Šlo si? Plechovka! Okamžitě mě bůst! Panka, cita rejdža! Zamítá se. K sakru! Co teď budu dělat? Panka, cita rejdža! Roztrep to! Prereš to, urví mu mozok. Tomu hadovi to nebude to, čo si myslíš o sebe. Ty čo si o sebe myslíš, chlapče? Povedz mu niečo. Hlavní počítači, rád bych se obhajoval. Ano. Ale prosím, beze všeho. No. Chci říct, že jsem nevinný. Všechny důkazy proti mně jsou jen spekulace bez důkazu. Santusova jsem stejně neviděl už několik let. Vůbec nevím, co se s tím stalo. Musíte mě okamžitě pustit ven. Jste vězeň, Pankráci. Dveře zůstanou zavřené. Chcete říct ještě něco? Vyfakaj se, to ti povím. Ne. Ukládám vaši výpověď do protokolu. Děkuji. Však mu... Plechovko, s tebou si to jednou vyřídím. Plechovko, já bych se ti urval ty vole prívod do mozgu najradšej. Bych se ti to nové urval. Áno, takto. Budem ho vidieť. Ja ho môžem vydierať. Ja ho môžem aj znásilniť. Počkaj, to čo bolo? To čo, to tam, čo to, chvíľku, niečo zablikalo, počkaj. Aha, počkaj, kde to bliklo? Kde to bliklo? Ja som to videl. Ja som to videl, to bliklo chvíľku. Aha, počkaj, tu, kde to bolo? Aha, áno. Šílený nápad, ale bez šťávy to nemá smysl. To vážne znásilníme, plechovku. Skúsim. Ne. Ne. Tohle se ti bude líbit. Co? Já mám dost. Ta plechovka by potřebovala spíš psychologa než mě. A teraz čo, můžeš zvon? Čo mi to pomohlo toto? Čo mi to pomohlo? A proč mám dvakrát? Někdo si hezky užívá a já nechci rušit. Akorát by mě zajímalo, jak dlouho ještě vydržejí baterky. A nic, v pohodě? Nemám vůbec jako... Co teda za komi? Proč to máme furt vovačku, nechápem? Toto nějak mě nedopíná mi? Ta plechovka by pod... A co mi toto pomohlo? Klávesnice? Jaj? No? Co teraz? Ako teraz můžeme hoci čo? Hotovo. Všechny informace, které mě spojujou se Santusovem, jsem vymazal. Ta plechová palice teď už nemá proti mě žádný důkazy. Pankrát hacker, výborně. Takže můžeme zobrať? No radši to vyplí najprv. Blokáda informací zrušena. Všechny funkce obnoveny. Podezřelý Pankrát. Jste osvobozen pro nedostatek důkazů. Čo si? Tak co to přesně chce, děkujem. Díky, hlavní počítači. Doufám, že se ti to líbilo. Já nemůžu z tohto. Líbilo. Blokáda informací zmátla mé obvody, ale ano, líbilo. Mé čidlo dosud nikdy nepoznalo něco takového. Já mám dost. Uchovávám v paměti informace o této události. Len si pamataj. Ne si pamatuj. Poplach. Co se děje, hlavní počítači? Blíží se další časová anomálie. Místo Berlín. Čas 17. března 1915. To je vojna, ne? Johann Vandenberg, vynálezce a zlepšovatel, předvedl německé armádě nový prototyp stíhacího letadla s raketovým pohonem. Technologie, která předběhla svou dobu, způsobila obrat ve válce a zajistila Německu absolutní převahu. Země koule se změnila na tábor otrokářů a otroků. Zánik lidstva je nevyhnutelný. Ergo, to je dneska.
Zrovna, když jsem chtěl jít na dovolenou. Agente Pankráci, z důvodu absence chlípníka, velitele, vás okamžitě pověřuji důležitou misí. Za každou cenu musíte zabránit vývoji nebezpečného vynálezu. Start teleportačního papesku za 5 minut 11 vteřin. Dostavte se k teleportu. Šus. To je bordel. Všichni se tady válej, užívají si a já, malej českej Polda, musím dělat všechno sám. Pesně totok, pesně totok. To je strašné vlačo. Ľudia, tu co stechneme. Bože, dneska, jaká prča dneska na dnesko na prči bola veľká prča. Uložíme si progres. A ja sa teším v nedelu ďalší part, kde pôjdeme doma do vojny, do Nemecka, zabrajiť vývoju nejakej stíhačky, ktorá má obrátiť výsledky vojny a zničiť celý svet, či akož. Takže ak sa páčila krybe zračky, dneska to teda ako fakt veľmi zaujímavé. Radšej už ideme sprči preč, nech sa aj trošku zahráme na toho Poldu. Majte pekne, ľudia sa aj výpka. Čus! Ehehehe, ehehehe, vdebač.